Můj první kontakt s bojovým uměním, nebo ta myšlenka, proč jsem se s tím vlastně chtěl zabývat, bylo, že jsem do určitý míry byl obětí domácího násilí. Takže já jako jsem původně moc sportovní nebyl, sporty mě moc nebavily, já jsem vždycky chtěl být profesionální kytarista, ale asi mě tohle donutilo, protože jsem měl pocit, jako, že tohle už se mnou nikdy nikdo nesmí udělat, takže musím udělat všechno pro to, aby už se to nikdy nestalo. V roce 80 jsem utekl do Německa, do tehdejšího západního Německa, a tam jsem viděl filmy s Bruce Lee. A to mě fascinovalo a řekl jsem se, tohle bych se potřeboval naučit. Pak jsem se dozvěděl, že on praktikoval styl Wing Chun, a tak jsem v Německu bádal a hledal, kde by se to dalo naučit. A tak jsem se dostal do centrály tehdejší EVTO, profesionálně 6 let, čili to znamená 6 let jakoby naplno, 6 hodin denně prostě tam jsem cvičil. Geniálnost v tomto systému pro mě spočívá mimo jiné v tom, že když se dostaneme do střední a blízké vzdálenosti k protivníku, to znamená, když se nám podaří navázat s ním kontakt, tak dokážeme se přizpůsobit jeho různým tlakům a využívat je pro svoji potřebu. To znamená, když je síla větší než moje, jo, tak se jí podvolím a nějakým způsobem ji vracím tomu protivníkovi jakoby zpátky. A to se děje intuitivně. Ten slabší člověk, ten slabší jedinec, když tohle to umí, tak mu až tak nemusí vadit, že ten protivník je silnější. Já si nemyslím, že věřící člověk by mohl být jenom lékař. A musím říct, že jsem pomohl, nebo to, co vyučuju, už pomohlo spoustu mým žákům i děvčatům, že se zachránili před znásilněním, okradením, ublížením na těle. Mám 4, tady mu dám 4 a mám to dám špičku nahoru, dám mu páku. Nevidím v tom bojovém umění ani já osobně, ani žádnou duchovní dimenzi. Já tuto duchovní dimenzi, pokud nějaká je, odmítám. Nezajímá mě to, neřeším to, zatímco spousta lidí samozřejmě je to aspekt, nebo může to být aspekt, pro mě to aspekt není, pro mě to čistě fyzická konfrontace dvou těles a já se snažím to odborně vyřešit. Žijeme v době, kde násilí a brutalita roste a dneska už nemůžeme říct, že přepady jsou jenom v noci, na opuštěné ulici. Dneska prostě se nám může stát v pravý poledne cokoliv, kdekoliv a cokoliv. Proto je důležitá předvídavost spíš v řešení konfliktu, monitorovat prostě svoje okolí a předcházet konfliktům, pokud člověk může.